Dobrý den, dámy a pánové, dneska je 5. srpna 2022. Já jsem se stavil v Brně. Naším hostem je Kuba Šťastný. Kuba, ahoj. Já vás všechny zdravím, ahoj. A abychom to trošku odlehčili, tak se zeptám na takovou věc, která včera proběhla tiskem. Nudisti chytli zloděje. Prosím tě, co na to říkáš? Jako, já myslím, že to je skvělá zpráva, prostě, že se najdou lidi, kteří honí někoho, kdo někomu ukrade kolo. Jako. No já se na nuda se vůbec nedivím, protože tam jsou tak příjemné energie, proto tam chodím, takže jestli paní usnula, nebo jestli je to tak, jak psali, tak musela usnout hodně tvrdě. A že ho chytli, to si, já už jsem to někde psal, že si to nemůžu představit, utíkající ženský, kterým se to houpe, chlapům se to houpe dole, muselo to být docela prdel, no. Tak asi, já bych to přirovnal, Louis Define. Něco takového. Jak tam chytali mimozemšťana. Četníci lítali. Prosím tě, teď vážně, co je nového v Brně? Novýho je furt něco, pořád se něco děje. Kreslím si, nebo kreslíme si, všichni jste určitě viděli, když jsme sundávali z Jošta ukrajinskou vlajku, vlastně na dvakrát, jednou s Jurem, to jsme jenom sundali, dali jsme vlajku, ta už za chvilku bude viset na balkóně, už nám ji konečně vrátili. Po druhé jsme dávali moravskou na štít, to už nám taky sundali. Podepsali jsme petici, petice víme, že nemá žádnou moc, ale oni už to pochopili, takže už tam žádná vlajka nebude a já si myslím, že žádná je lepší než ukrajinská, nic proti, ale tak socha má být krásná a teď krásná je. Akorát mě docela mrzí to, co se má stát 24., ale ona už o tom, tady tenhle měsíc, ona už o tom mluvila Petra s Jakubem Netíkem, tak si myslím, že nemusím se k tomu moc vracet. Oni budou mít slavnosti zrovna v den, kdy je svátek, den nezávislosti Ukrajiny, nevím, nikdy jsem to neviděl, nevím proč. A zrovna u Jošta, tak to mě docela zamrzelo, ale já myslím, že půjdem na polívku, nebo nepůjdem vůbec, jako ať si to chystají na koho chcou, ale na nás ne, nás nevyprovokují. Já si myslím, že jsme všichni docela chytří, aby jsme na takové blbosti neskočili, stejně jako v Praze, že jo. Prosím tě, něco nového u tebe? Nějaké pokusy? U mě jo, teď jsme zkoumali s Petrou moderníčku, která byla půl roku prošlá, vlastně zavřená normálně v lednici celou dobu a bylo to katastrofa, no, stejně jako před rokem s mou krví. Můžete se na to mrknout na mých stránkách, no, nebo já bych se na to nejradši nedíval, protože je to hrůza, co s náma chcou udělat, jo, ať už je to ta první, nebo ta druhá, ta třetí, všechny jsou na stejno, s nikým to nebudu konzultovat, ať si každý na to udělá názor, jaký chce, ale když se vám má krev, která je krásná, za 10 vteřin srazí, tak věřte tomu, že za to nemůže žádný vzduch nebo žádný degradace něčeho, prostě když vám to udělají všechny tři, když ty krvinky jsem zkoumal i s vodou předtím a taky se nesrazily, jasně, že na vzduchu jo, ale určitě ne takhle, tak je to akorát smutný, no, tak já doufám, že už to vidělo docela dost lidí a že to dost lidí ještě otevře oči, že už pochopili. Ono už pochopilo spoustu lidí, já mám spoustu kamarádů, ať mají pohřební ústav jeden, druhý je rámář, Jirku, zdravím ho. A tak vykládá, jak chodí lidi často a často a často a mladší, jak je odváží prostě s rovnou z hrací plochy nebo z fotbalové plochy z hřiště. Je to smutný, no. Někteří už po dvou prostě pochopili. Já věřím tomu, že pochopí všichni, že je to blbost. Ty víš, že se chystají teďka příští měsíc nebo už možná tenhle ten nějaké demonstrace. Jaký na to máš názor? Já nevím, já za ty demošky moc nejsu, protože my když jsme teď, ale neříkám ne, jakože když, víte co, a to je právě tady tohle, to, co bychom měli všichni dělat, to je starý, to už to kdysi nakreslila kamarádka, je to jedno, jestli jsme očkovaní nebo neočkovaní, jestli má dvě nebo tři nebo pět a jestli nemá žádnou, úplně je to jedno, jestli je inženýr, doktor, prostě teď bychom se měli všichni spojit, já tady mám talířek za sebou, pak jsem si bral z bufetu, kam za chviličku půjdu, hermelín, ale on je ten talířek prázdný. Já to nedopustím, abych měl prázdný talířek. Jo, asi půjdu, asi si vezmu volno. Oni jsou stejně, já nevím, jestli to máme brát jako provokačku. Stejně je to daleko, tak může se vlastně stát, že nám to ještě nedovolí, že nám to stopnou. Uvidíme, tě, no. Co říkáš na energetickou krizi?
Já nevím, já to nevnímám teď, Ivane, žádný krize, protože to je to, co si myslím, že přesně oni chcou. Já když se podívám občas na zprávy, tak já vydržím maximálně 5 minut. Já sice televizu mám, ale nepouštím ji, já jsem na balkóně a mě je tam dobře po práci. Ale když to vidím prostě, že někdo řekne krize, že se zdražuje, že inflace 17% a může dosáhnout až 20, no tak jako co mám na to říct? Může dosáhnout, to znamená, že brzo dosáhne, nebo já nevím, proč lidi blbnou, proč si kupují zásoby, proč jim tohle žerou, jako proč bych se měl zásobovat, proč bych měl přemýšlet o tom, jestli budou energie, a proto dělám všechno, aby prostě nebyly. A věřte tomu, že Jirka to přirovnal teď k tomu, máme vlastně za sebou 2 nebo 2,5, já už ani nevím, jak dlouho, co tady ta blbina všude funguje, a já už to beru prostě, já jsem připravený na to, že se všechno může stát. Já věřím tomu, že vy taky, ale prostě když jsme dobře natrénovali, že jo, všichni jsme byli, pořád ukážu ten papír, všichni jsme byli společně, když se šly roušky, když jsme vlastně ještě nevěděli, o co jde, že jo, teďko už víme, o co jde, máme natrénovaný, tak proč se necháme zlomit někým, kdo za náma přijde a řekne, hele, ty na to nemáš, kámo, ale my na to máme, chápeš? Víš, my na to máme, my to vydržíme, my to dáme do konce. Věřte tomu, že už je to blízko, nikdo neví kdy, ale nebudeme čekat na to, až někde spadnou kameny nebo až někde něco. Proč? Vždyť si žijte normální život, jo. Choďte do práce, buďte v pohodě, dělejte všechno jako dřív, bavte se, žijte, choďte na kola, jezdíte na bruslích, choďte do přírody. Proč všechno, furt to živíte tady tím sdílením, vypněte Facebook na víkend, nebo telefon, je to super, já to dělám každý víkend, sobota, neděle, je to psycho, když ho pak zapnu, ale prostě je to paráda, tak nenechte se, neolivňujte, zkuste to, vypadněte z toho Facebooku, běžte do lesa, pojďte se potkávat, pojďte, já nevím, fakt na nuda třeba, nebo na procházku, bavte se s lidma, usmívejte se na ně, teď to nám přesně chybí, jo. Buďte, když jsme lidi, potřebujeme žít spolu, potřebujeme společnost, a ne, aby nás rozdělil někdo, už vůbec nám říkal, jako, že na to nemáme, ale my na to máme, teď jich je 40 tisíc a nás je 10 milionů, dobře probraných 5, nebo i kdyby milion. Pořád říkají kluci, když někde chodíme, takový ty, který jsou oblečený jako já, ale když je chytnete za rameno, tak řeknou, ne, já jsem tady náhodně. Jasně, že jsou náhodně, ale pak za náma přijdou a řeknou, no jo, musí vás být milion, že jo. Kdy nás bude milion? Nikdy nás nebude milion s takovou. Ale já furt věřím, že jo. A možná i v té Praze. Oni to pochopí, oni to pořád nechápou. Tak jim to ukažme, že my to myslíme jakože smrtelně vážně. Já jsem Jakub Šťastný, jsou svobodná bytost, ale nežiju ve svobodném státě. Proto dělám to, co dělám, proto kreslím, proto teď mluvím s Ivanem. Proto prostě udělám proto cokoliv. Protože mám srdce, jo. A tohle je má vlast. Chápete to? Teď nám tady letí letadlo, tak chvilinku počkáme. To je pravidelná linka Tokio, jo? jo. To vezou něco do Číny nebo z Číny, no. Ale naštěstí nic nesype, tak je to dobrý. Už tím taky možná skončili. Lidi, nevnímejte to vůbec. Žijte si svý životy, tak jako před 2-3 rokama. Buďte šťastní, buďte všichni v pohodě. Nic nám k tomu nechybí. To je jejich problém. Nás to nemusí trápit. Oni za to ponesou zodpovědnost, tak jako každý podepsaný pod papírem za roušku. Prostě řekněte, naučte se říkat ne. Ivan taky přišel, přemýšlel jsem, řekl jsem mu ne, nebudu nic točit, na co, ale ze srandy jsem to myslel. Já umím říct ne všem, když řeknu všem já, tak proč to nejde u vás? Naučte se to, na co, já jsem Jakub Šťastný, 16.9.73, nepotřebuji občanský průkaz. Proč bych ho měl dávat, proč, když s něčím nesouhlasím? Když s něčím nesouhlasím, tak to nepodepíšu. Jednoduchý. Kubo, je to všechno? Chceš ještě něco říct? No, já se vám přiznám, já když s Ivanem, když přišel, tak já, abych pravdu řekl, moc ne, já si vzpomínu až potom, protože já radši u toho něco dělám, ale tohle je pro mě takový jako fakt ten, že jo, když já věřím tomu, nebo znám Ivana, tak vím, kolik má sledujících, a je to těžké si uvědomit, nebo říct, uvědomovat, co mluvím, abych neřekl nějakou blbost, aby on z toho neměl problémy. Prostě to zkrátím jednou věcí. Takhle jsme všichni, takhle to dělejme.
buďme, držme. Je to jedno, jestli je politický nebo apolitický, nebo jestli pomlouvá tam toho nebo tam toho, já ani nechci jmenovat, ale všichni bychom se měli probrat, žádný skupiny vytvářet, nic, prostě pojďte se spojit všichni, teď je to jednoduchý, je nás hodně, věřte tomu, že víc než milion, všichni budou čučet, už čučí teď, protože už ví, že jim to nefunguje a s Ukrajinou je to poslední možnost, ale my na to neskočíme, mějte se lidičky. Kubo, já ti děkuju. Dámy a pánové, to byl Kuba Šťastný a trocha pozitivní energie z Brna. To doufám, to věřím. A už to bylo fajn, kdyby tohle vysílání skončilo, jak tady prostě zloděj běží s tím kolem a za ním ty bambály jako zí, no. To jo, no. Tak jo, díky moc. Prosím, rádo se děje.